Pěkný den dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u dalšího zadání, už ani nevím kolikáté zadání fotografické máme, každopádně vím, že je to zadání, které vypukne 15. února v pondělí, od té doby můžete fotografovat a zase po týden až do neděle nahrávat své snímky do facebookové skupiny, no a my ukončíme takové to trojzadání, které se celé točilo kolem vody. Fotografovali jsme kapky nebo nějakou aranžovanou fotografii, fotografovali jsme v přírodě tekoucí vodu nebo možná zmrzlou vodu. No a v, poslední, v posledním zadání tu vodu odložíme trošku na druhou kolej a použijeme ji jenom takový... Možná zkráslovač je to slovo, možná dodání atmosféry, možná přímo pointu toho snímku, ale nebude to ten hlavní objekt naší fotografie. To znamená, budeme ji používat, ale bude hrát takové druhé housle, bude na druhé koleji. To znamená, můžou to být fotografie, jako například tady fotografie květiny, kdy ukážeme nějaké kapky na ní. Není to fotografie těch kapek, nutně je to fotografie těch stébel, trávy a tak dál, ale ty kapky se na, té, na tom snímku zásadně podílí. Může to být, nevím, jestli najdete teďka někde nějakého zmrzlého pavouka chudáka s pavučinou, ale možná najdete třeba doma pavučinu, kterou budete moct našplíchat rozprašovačem a vytvořit na ní kapičky. Těch možností je spousty. Květiny jsou takový nejčastější, Motiv, ale klidně můžete jít vydat se cestou portrétu a použít vodu v portrétu. Může to být, nemusí to být jenom kapky, může to být opravdu. Měli jsme tady už některé velice hezké záběry, například v tom autoportrétu, myslím, tak tam byla tekoucí voda po okně a za ním byl by focený člověk. Takže byl to portrét nebyla to fotografie tekoucí vody, byla to fotografie portrétu, ale ta voda tam hrála roli a to já chci. Nebudeme vždycky mít ta trojzadání tak, že si řekneme jednu hlavní, hlavní věc, kterou budete muset fotit vždycky tak, aby byla středem pozornosti, ne. My jsme měli dvakrát vodu středem pozornosti, tekoucí vodu a kapky, teďka jako střed pozornosti bude něco jiného, ten objekt bude něco jiného, co je čistě na vás, co se vám dobře fotí, tak to vyberte a ta voda by měla se na tom snímku nějak projevit. Takže nebudeme teďka stavět tu kompozici kolem té vody, ale budeme přemýšlet nad tím, jaký můžeme použít v tom záběru. A může to být opravdu, může to být opravdu téměř cokoliv, co vás napadne, takže i tady přikládám ještě nějakou ukázku městské krajiny a Dokonce bych řekl, že mě nevadí, pokud to nebude voda v tekutém stavu, ale pozor na nějaké rampouchy. Tam bych se obával toho, že většinou budeme fotit fakty rampouchy. Takže pozor na to, co fotografujete. Samozřejmě i nějaká třeba námraza na skle by mohla být. Co bych nechtěl, aby opravdu ta voda byla středem té pozornosti. Takže tady těžko bychom argumentovali mezi tím, jestli je to fotografie toho květu, anebo jestli je to fotografie té kapky, protože já si myslím, že v tomhle případě prostě ta kapka je to zásadní. Takže to bych nechtěl. Nechtěl bych, aby ty kapky vody byly to, o čem ten snímek je. Vyberte si nějaký objekt a přemýšlejte, jak do něj dostat vodu, jak využít vodu ve svůj prospěch na to, aby ten snímek dopadl. O, to, o trochu lépe. Samozřejmě vaším největším přítelem bude pravděpodobně tady tenhle ten nástroj, protože teďka čekat na rosu v minus pěti stupních asi není úplně ideální, takže doporučuji sebou vzít rozprašovač, možná teplé, nějaké lehce ohřáté vody, pokud budete fotografovat venku, ale můžete fotit vevnitř, můžete fotit někde na půdě, tam třeba i najdete nějakou tu pavučinu, něco takového. Jednoduchá varianta tu jsme si řekli: Složitější varianta zadání, pokud sloužíte, potom si to trošku stížit, tak bude, že to opravdu bude tekutá voda a vyhněte se květinám. Ty květiny si myslím, že prostě našplíchat květinu je to nejjednodušší, co člověk může udělat. Takže složitější verze je žádná námraza, žádné rampouchy, žádný sníh, nic takového pěkně použijte tekutou vodu, to znamená kapičky nebo šplíchance nebo něco takového a e, nechci, aby to bylo na květině. Takže ta složitější varianta bude, bude trochu složitější. Ale jak jsem říkal, ta voda nesmí být středem pozornosti, nesmí to být to, ten objekt, který fotografujete, ale klidně může podtrhovat nějakou pointu. To znamená, nemusí to být jenom dekorace, může to být i Součást toho snímku, ale měla by to být, řekněme, zásadní součást toho snímku e, a nějak kreativně využitá. To znamená, fotografie lodě na přehradě mě asi nebude úplně uspokojovat, jestli si rozumíme. Nemělo by to být ve vodním prostředí. Měl byste opravdu do toho snímku, měl by obstát i bez té vody, v podstatě, ale ta voda ho udělá zajímavější. Takže zkusme použít kreativně vodu. Je to hodně otevřené téma. Většinou, když nejsou, není dost restrikcí, tak to začíná být složitější. Ty restrikce nám pomáhají trošku usměrnit ten prout myšlenek, ale z toho, co jsem zatím viděl, tak já věřím, že se s tím poperete velice obstojně. Mějte se krásně a já se budu jako vždycky těšit na vaše fotografie.